Dobrý večer, milí hosté, děkuji Teresce za takové hezké uvítání. A já kromě toho, že vás chci přivítat, tak bych ráda ještě opravdu podotkla, že ten festival skoro vlastně 20 let, co táhneme, tak jsme takový sehraný tým, který to opravdu tlačíme, jak se říká v uvozovkách, stále spolu. A to je také nevídané, takže já za to opravdu všem děkuji. A hlavně děkuji vám rodičům, vám prarodičům, vám učitelům, že pořád také nám takhle držíte palce a chodíte se na své děti dívat a také jim držíte palce. Moc mě to těší a já vám přeji krásný hudební, taneční i ten dramatický večer, pokud s námi budete všecky tři. Dneska tedy je ten taneční.